77. minutě se nám opět změnilo skore. Trefil se domácí hráč s číslem 9 Petr Matoušek. Roudnice, Chudirov 4-3. Yeah.
Offside! Offside! Offside!
a vy se opíráte o čas. Thank you.
Skončilo mistrovské utkání posledního podzimního kola, tedy 13. podzimního kola fotbalové první A třídy skupiny A domácí Rudice porazila FK Pule 4-3. Jak jsou všichni, co? A dneska poprvý, no. To jsou nejrobí. Ale ty tady rozhodčí poště všichni. Kdo buď to? Jsou tam. Asi jo, no, jestli něco to nevzal, ani s tím nevzal.